Přijde takhle pacient do zubní ordinace, chvilku čeká, furt se nic neděje, klepe na dveře nic, tak to obejde zvenku, no a protože kouká, že okno do ordinace je otevřený, tak se zase vrátí zpátky a zase klepe. Hele, po 10 minutách vyjde ven doktor a říká mu: víte, nezlobte se, sestřičce se udělalo špatně a tak jsem jí musel dávat hofmanské kapky. No jo, jenomže ale pan doktor si nějak zapomněl zapnout poklopec. Pacient na něj kouká a říká mu: pane doktore, ještě pořád vám vykukuje Hofmann.